když kdo chce být v tvých stopách, to znamená stát se slavným hercem nebo herečkou, tak co má vlastně udělat? Jak z gimplu se dostat do národního divadla? Tak to v mých stopách úplně nemůže jít, že já moc nejsem slavná, ale... ne, já jsem právě dneska ještě hodně vzpomínala, že moje léta na jazykovém gymnáziu fakt patřily jako k nejkrásnějšímu, že to bylo úplně nejlepší období, ne nejlepší, ne? Ale že... To není nejlepší nebo nejhorší, to budu moc říct, než umřu, no? To teďka prostě nevím, co je nejlepší nebo nejhorší, ale že to bylo fakt jako skvělý období. A já jsem, když jsem chodila na základku, tak už jsem věděla, že chci být herečka, ale rodiče strašně nechtěli, ať jdu na konzervatoř. Prostě mi říkali, udělej si nějaké jiné, širší střední vzdělání, kdyby ti to náhodou nevyšlo. Což já jsem taky nepočítala s tím, že to takhle bude dobře, tak udělej si nějaké prostě širší vzdělání, gymnáziu, abys měla pak větší prostor vybírat, co dál. Hodně jsem to obrečela a pak, až jsem byla starší, tak jsem byla hrozně vděčná, že mě na tu konzervatoř nepustili a že jsem si vybrala právě tady ten gimpl. A to fakt přísahám, že nejsme domluveni na nějakou tady propagaci, nějakou reklamu, ale to byly fakt úplně skvělý roky. Jsem ráda, že jsem měla takový jako dobrý jazykový základ a zároveň už tehdy nás Jirka Hruška vozil na různé festivaly do Valnezu, nevím, jestli ještě jezdíte teďka do Valnezu na festivaly, tak myslím, problém. No, zbůže, ne. Já nevím, jestli ještě je ten festival, nebo je. A pak jsem byla jako šťastná, že jsem se dostala zrovna na tenhle gimpl. No a současně jsem ještě, že ta touha po divadle byla velká, tak jsem ještě současně studovala v takovém hereckém studiu v Ostravě. A pak jsem měla štěstí, že mě vzali na DAMU, že se to povedlo vlastně na poprvé. Ale myslím si, že i pro herce je důležité, aby měl vlastně takový nějaký širší základ, že vlastně jsem byla ráda, že jsem nevolila jenom tu hereckou cestu, protože myslím, že takové to širší vzdělání a takový větší rozhled do všech směrů se prostě fakt hodí. No. Jsem uvedl jako dramaťáka tak, ale měla nebo ne? Pardon. Já jsem zahluvé aktivní, že jsem každý den vlastně chodila, vždycky jsem skončila na gimplu a běžela jsem do centra, do divadla, kde jsem každý den chodila do hereckého studia, vždycky do 7 do večera a protože jsem se nestíhala učit, tak jsem chodila v první lavici spala. No, tak to bylo. Takže jsem jako díky té herecké škole jsem se pak dobře připravila, že mě vzali na DAMU a měla jsem štěstí. Jo, s tím paním soucítím, a protože já jsem jim vzadu, tak já si to můžu dovolit, ale... Jak jste se jako užívala do té role? Jako, co všechno jste pro to dělala mimo čtení scénáře a samotného díla? To jsou fakt velké přípravy. Člověk to musí hodně jako rozebírat i hromadně, i jako sáhnutí. Musí se vědět číst a přemýšlet a zároveň i s těmi partnery, s těmi kolegy, vlastně tím, že rozebíráte jejich figuru nebo ten dialog, tak přicházíte i na to zase na nějaké větší obohacení té vaší postavy, kterou máte stvárnit. A já spíš se hodně dívám na lidi, jako, že jsem takový trochu voyeur, že hodně jako chodím městem, pozoruju lidi, jak se chovají a spíš si třeba vybírám takové skřípky chování někoho nebo nějaké detaily, které přijdou třeba přesné. Stejně to vždycky člověk musí nějak jako prohnat s sebou, že neudělá na podobu nějakou kopii jiného člověka, kterého vidí a může se inspirovat, ale stejně to jako musí pak nějak prohnat přes sebe a no. U toho herectví já pracuji spíš, že je nějaká jako část užívání, ale nějaká část té technické stránky, že to není vždycky jenom nějaká jako emoční, že to nejsou jenom emoční pochody, ale že to musí být i technicky uchopené, takže to jsou takové dvě polovy, mezi kterými tak balancuju. Dobře, děkuji vám.
matikou a fyzikou, to bylo pro mě fakt těžké, protože já jsem na to opravdu netalentovaná a pamatuju si, že když jsme psali písemku, mě učila paní profesorka Lučanová, ta už taky asi u vás není, ta byla hrozně hodná a pochopila, že jsem naprosto nehlo na matematiku, fyziku. A psali jste nějakou písemku, já jsem vůbec nevěděla, která by je, ale jako fakt vůbec. A nechtělo se mi lhát, nechtělo se mi předstírat, ne, že bych se na to vyprdla, ale já jsem tomu opravdu nerozuměla, neměla jsem na to kapacitu. A tak jsem jí napsala slohovou práci na tu písemku, napsala jsem jí, nechci předstírat, že to jako, že jsem se pokusila ty příklady vyřešit, jo, poctivě, ale že fakt jsem na to blbá a že nechci jako jí trápit tím, že ona bude po mně tady ty nesmysly opravovat, takže přiznávám, že tomu nerozumím, že přijímám, že dostanu kouli a že stejně si myslím, že jako tu matiku asi neupotřebím, že fakt se chci dát na tu hereckou dráhu, tak jsem jí napsala prostě nějakou takovou slovní práci a dostala jsem 4, protože to bylo za snahu a za prostě jiný typ odpovědi, takže jsem mi dostala 5, takže byla úplně úžasná. Tak to je moje vzpomínka na matiku. Je to opravdu inspirativní setkání, děkujeme za to vzpomínku. Máte nějaký jako něco, co byste jim jako řekla, aby se těch snů drželi a byste toho neodpouštěli, jenom protože třeba jim okolí říká, že to jako nemá smysl, nebo tak? To je těžký, že myslím, že každý to má jako jinak tu cestu, ale já jsem fakt byla ráda, že jsem vystudovala tohle gymnázium, že jsem prostě nešla na tu konzervatoř, protože ta cesta jako málo kdo jí má, málo kdo má štěstí, že se dostane rychle k té práci. Ono to fakt jako někomu trvá dlouho. Třeba taky Ivan Trojan, vynikající herec, začal svůj první film točit až po 40. Kdy vlastně on byl dlouho divadelní herec, ale nikdo ho neznal z televize. Takže každý to má prostě jinak, že taky záleží, co od toho člověk chce, jestli chce být jenom slavný, nebo jestli chce dělat jako prostě kvalitní práci a nepotřebuje být slavný, ale já jsem, jako když budu mluvit za sebe, že neumím radit, neumím jako nedovolila si nikomu radit, ale bylo pro mě důležité jako jít za tím svým snem, co jsem cítila, že je to moje, že tomu bych se chtěla věnovat, jako udělat pro to všechno, ale zároveň je fajn se postarat i o nějaké zadní vrátka, protože uspět v tom, v té profesi je fakt jako náročné, že těch lidí je hrozně moc, ale pro mě byly ty zadní vrátka ten gimbal, který mě hrozně dobře vybavil a fakt jsem nějak cítila bezpečí, že když se nedostanu na výšku na divadelní, tak prostě půjdu na jinou výšku a budu třeba studovat 2 roky něco jiného, ale budu hledat jinou cestu k divadlu. Ale jít jako zatím, dělat všechno, co je možné, pracovat na sobě a nevzdat to, no. Jako nečekat, že to půjde hned, že to prostě půjde. No. Já děkuji. Já taky. My děkujeme všem tanatologi, našemu krásnému hostu a čas se nám naplnil a my se musíme vrátit k tomu, aby i pro tyto žáky naše škola byla tak podstatnou, jako pro tebe. Takže určitě se s tebou a s tou tvorbou rádi zase potkáme a já bych vás poprosil, jestli bychom si mohli udělat společnou fotku, to znamená, že vy byste se vůbec nemuseli nikam přesouvat, vy zůstaňte, kde chcete a ty byste s tím otočila zády. A technika, kdyby nám rožnula, jestli nám rozsvítíte sála, prosím. Děkuji za to, protože já jsem si chtěla pochopit na rovní Mána. Protože takhle, tolik lidí, kteří jsme šli na tenhle film, tak to jsme třeba neměli v kině, jo. Teďka po pandemii chodí lidi do kina, ale oni budou všichni nadšení, že tolik diváků prostě znají tenhle film. Já právě. A taková mladá generace, takže já musím prostě do divadla na to, že chváme si na tady toho.